Dobrý den, já bych rád pozval posluchače abonentních koncertů Slovenské filharmonie na dvojici našich abonentních koncertů teraz v máji, 2. a 3. mája, zde v koncertním sále Slovenské filharmonie v Redutě na takový hodně slavnostní program, kde zazní Smetanova symfonická báseň Valštínu v tábor. Je to skladba, kterou filharmonie se mnou natočila před cirka půl rokem ve své publikační sérii a ta snímka byla tak úspěšná, že ji hongkongská firma Naxos vydala na svém nosiči a dneska právě jsem si ji dostal do ruky, takže to je takové malé potěšení před koncerty, které nás čekají. Pak zazní dvojkoncert pro dva klavíry a orchestr vynikajícího českého skladatele Bohuslava Martinů. V letošním roce 2019 si připomínáme jeho velké výročí. Já se musím přiznat, že tento dvojkoncert, tuto skladbu diriguji ve Slovenské filharmonii vůbec poprvé. Solisty tohoto Martinů dvojkoncertu jsou vynikající slovenští pianisté Marcel Štefko a Jordana Palovičová. A v druhé polovině koncertu zazní slavná symfonie Sergeje Rachmaninova Zvony, což je taková velká tetralogie symfonie o čtyřech větách, kde každá věta je věnována jednomu solistovi. První věta je se solovým tenorem, se sborem a s orchestrem, druhá patří solovému sopránu, třetí jenom sborová a čtvrtá věta je s vynikajícím nádherným baritonovým solem. Solisti druhé poloviny koncertu jsou Eva Horňáková soprán, Jaroslav Březina tenor a Sergej Tolstov bariton a samozřejmě spoluúčinkují Slovenský filharmonický sbor a orchestr Slovenské filharmonie.